A co víc, nahlédnete do dávné minulosti. Příběh města Třebíče právě začíná. V roku 1101 v těchto místech založili moravští přemyslovci benediktinský klášter, pod nímž se postupně rozvíjela i malá osada. V roce 1277 se o Třebíči poprvé mluví jako o městu, které z vůle třebíčského opata Martina založil lokátor Hezman. Součástí oděvu třebíčských benediktínů byly kapuce, od kterých byl odvozen i městský znak. Tři černé kápě v stříbrném břevnu umístěné na červeném štítu. V roce 1335 uděluje budoucí císař a král Karel IV. Třebíči rozsáhlá městská práva podle města Znojma a také právo obehnat město hradbami a příkopy. Následující století mnoho klidu lidu zdejšímu nedopřálo. V roce 1424 dobyli klášter husité a město na dlouhých 10 let obsadila husická posádka. Po husických válkách bylo opraveno a rozšířeno opevnění. Ani to však neochránilo město před vojskem uherského krále Matyáše Korvína. V roce 1468 uherští vojáci město i s klášterem dobyli, vytrancovali a vypálili. Koncem 15. století se třebíčského panství ujímají Bernštejnové, město se znovu obnovuje a klášter je přestavěn na renesanční zámek. V polovině 16. století získává město Třebíč i s bývalým klášterem rod Osovských z Doubravice a poté rod Valštejnů, kteří zůstávají majiteli panství až do roku 1945. Za 30leté války se v Třebíči zdržovaly švédské nebo císařské vojenské jednotky. Ze země byli vypovězeni nekatolíci, kteří odmítli přestoupit na katolickou víru. Bazilika se v polovině 18. století dočkává zasloužené obnovy, je zasvěcena svatému Prokopovi a znovu využívána k sakrálním účelům. Začátek 20. let 19. století byl pro město tragický v důsledku několika katastrofálních požárů. V roku 1822 vypukl rozsáhlý požár, který byl pro Třebíč nejhorší pohromou od roku 1468. Město bylo zničeno téměř ze 2/3 a pozbylo svůj někdejší renesanční ráz. Město se postupně dočkalo elektrického osvětlení a zavedení elektřiny do domácností. Byla zbudována nemocnice, vzniklo průmyslové muzeum a také biograf a dařilo se i průmyslu, a to zejména obuvnickému. Doby města zasahují ve 20. a 30. letech 20. století dva významní architekti. Josef Kočár navrhuje budovu umělecko-průmyslových závodů ve stylu neokubismu a Bohuslav Fuchs přichází se svými funkcionalistickými projekty městské spořitelny a říční chárky. Rozmach města přetínají dvě světové války. Druhá světová válka je velmi tragická pro místní židovskou komunitu. Židovské obyvatelstvo končí ve vyhlazovacích táborech na východě a židovská komunita po válce zcela zanikla. Bývalé židovské ghetto zůstalo zachováno dodnes a bylo společně s židovským hřbitovem a bazilikou svatého Prokopa v roce 2003 zapsáno na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO.
Jedná se o událost obrovského významu, kterou Třebíč vstoupila do nového tisíciletí. S výstavbou baziliky svatého Prokopa, památky UNESCO, se začalo v polovině 13. století, v době končící nadvlády románského slohu a nastupující gotiky. Její stavitelé přišli pravděpodobně z Porýní a jako stavební materiál použili žulu a pískovec. Pod jejím chórem s třemi rozetami, z nichž ta prostřední se podobá rozetě chrámu ve Špíru, se nachází krypta. V severní kapli je možné dodnes obdivovat druhé nejstarší fresky na Moravě. Stavbu v roce 1468 značně poškodila uherská vojska Matyáše Korvína a následující dvě staletí byla využívána ke světským účelům. Obnovena byla v první polovině 18. století pod dohledem architekta Františka Maximiliána Kaňky, zasvěcena svatému Prokopovi a znovu využívána k sakrálním účelům. Do Třebíče přicházeli první Židé již ve středověku a postupně se tu začali usazovat. Největšího rozmachu dosáhla židovská čtvrť ve druhé polovině 17. století, kdy byly zároveň postaveny i obě zdejší synagogy. V roce 1723 bylo zřízeno separované ghetto, v němž byli Židé odděleni od svých křesťanských sousedů. V roce 1942 byli všichni odvezeni do Terezína a následně do vyhlazovacích táborů. Válku přežilo pouze několik a ti už nedokázali židovskou komunitu znovu obnovit. Zůstala po ní jen vzpomínka v podobě dodnes výjimečně zachovalého ghetta, které je z urbanistického i historického hlediska evropským unikátem. Židovská čtvrť v Třebíči je jedinou kompletně dochovanou židovskou čtvrtí v Evropě a jedinou židovskou památkou mimo území Izraele zapsanou na seznam UNESCO. Židovské hřbitovy byly a jsou nedílnou součástí života Židů po celém světě. Počátky třebíčského židovského hřbitova na severním svahu Hrádku spadají zřejmě do 20. let 17. století. Na hřbitově o celkové rozloze téměř 12 000 metrů čtverečních se dodnes nachází asi 3 000 náhrobků a také dva památníky věnované židovským obětem obou světových válek. Židovský hřbitov byl jako součást židovské čtvrti zapsán v roce 2003 na seznam UNESCO. Společně tvoří celek, připomínající dodnes důležitou část minulosti Třebíče. Naše putování třebíčskou historií je u konce, ale slavnosti při kápi ještě nekončí. Hezký večer. Krásný, úžasný videomapping historie Třebíče. Děkujeme.